všichni týdne se totiž oteplí a přijde taky i dveře. Počasí tak milovníkům zimních sportů přát nebude a zasněžování se je to tak bylo zbytečné. Už ale o tomto víkendu si klidně můžeme vyrazit zaližovat v Bráně do Šupersport. Na svazích leží až 30 cm sněhu a lidi třeba jí k dispozici sjezdovku o délce zhruba 600 metrů. Odpad plánovat ve Smokaništu poslání Karmen na jízdě. Řidiče se učí dál čistě vyplatou se závodiště. Jen v posledních dnech to policie přestihla řidiče.